Když chcete v přírodě přežít aspoň nějakou tu dobu, jako já, Zoro, ne Sandwich, tak musíte si dávat dobrý, opravdu dobrý pozor, co děláte a kam kurva jdete. Co to zkoušíš? Bro, vole, chceš? Já, pojď. Pojď. Proto, tak ti dám. Vině. Myslíš, že jsem se dávat s Zorem? Tak, pojď. Vině, ty, umrde. Malej. Dnes jsi zvítězil. Ale my dva se ještě potkáme. A potom poznáš, zač je toho Zorův loket. Jau, můj loket.